krásný den, jsme 40 minut od Brna, 25 minut od Svitav a právě jsme pro vás nachystali dům, který je vhodný ať už jako rekreace nebo jako vlastní bydlení. Tak na nic nečekejme a pojďme ho vomrknout. Hlavní dominantou Letovic je jeho zámek. První zmínky o něm jsou z let 1250 až 1274. Cirka 4 km od domu se nachází Křetínská přehrada. Z Letovic do Brna nebo z Brna do Letovic jezdí vlak. Cesta vám zabere tak hodinu času. Tak co na to říkáte? Bude to vaše nová nemovitost k rekreaci nebo ji využijete ke svému trvalému bydlení? Těším se na vás na prohlídce. Naschledanou!